Zhoršující se zdravotní stav dětí. To je jeden z důvodů, proč se stovky mateřských škol po celé republice zapojily do netradičního projektu. Speciální sportovní hry by měly odborníkům ukázat, jak jsou dnešní děti fyzicky zdatné. Takhle to dnes vypadalo v jedné pražské základní škole. Sešlo se tu na 200 dětí, které změřily síly v rámci finále sportovních her mateřských škol. Je to vlastně taková malá olympiáda pod záštitou Českého klubu olympioniků. Soutěží se vlastně v 5 disciplínách mateřské školy po celé republice. Cílem je, aby děti více sportovaly. Letos mají tyto hry ale ještě další význam. Zkoumají, jak jsou dnešní děti pohybově vybaveny. Zjišťujeme, jestli děti jsou více obézní a více nebo méně sportovně zdatní oproti dětem před 20 lety. Zjišťuje se to měřením základních dovedností, tedy běhu na 20 metrů, tedy jak jsou děti rychlé, potom skoku do dálky z místa a hodu míčkem pravou a levou rukou. Zatím se do projektu zapojilo zhruba 240 školek. Organizátoři ale věří, že se jejich počet ještě zvýší, aby byl výzkum co nejpřesnější. Už teď je ale jisté, že děti se sportu nezalekly. Mě baví skákání do dálky. Házení míčem. Skákání do dálky. A jde ti to? Jo, jde. To, jestli se liší zdatnost dnešních dětí oproti té před 20 lety, budeme vědět až po vyhodnocení výsledků. A to by mělo být v červenci. Petra Pšeničná, televize Barrandov.